Zdravím opět u Rekonu, opět u dalších frakčních misí. Teďka jdu ničit zásoby, ale mám novou hračku. Jo, tady jsem mýval vždycky tady to VASDčko, ale jelikož tady to má poškození jenom 27, tohle má 37, takže o 10 vejš. Ale bylo by dobrý jí sehnat ještě, aby to mělo poškození vůči dronům a bude to dobrý nezmar. Takže prošmejdit bedínky a hledat. No. Doufám, že se mi podaří najít. V obchodě ta Pipina mi dala kde co, ale ne to, co bych já chtěl, potvora jedna. Takže jdeme řádit tady s tím. Podvěsný granátomet to má taky. Jediný, co to má nevýhodu, takže to nemá... Kde to je? Tady tenhle ten... Dobrý. Kde to je ten zaměřováč? No, tady jsem měl kondimátor, takže to je... Který mám teďka tady ten zaměřovač. Proč mi to nedělá tutu? Tutu? Hele, ty, tady trliku. Jo, už mi to dělá ten laser. Tak. Jdeme tady na ty. Mohl bys prosím, děkuju. Lodička je trošku děravá, šplouchá tam voda. Jo. Já tady zajdu vyrušit ještě tu hlídku, protože každá hlídka je trn v zadku, ještě když to má drona. Jo, to je civilista, já jsem si říkal, že křičí ještě půl hodiny po úmrtí. Ty, proč mi ten, ty, ale koukej, tady někde zakempit a zamaskovat se, ty vole. V té vodě nehodil kamufláž, pacholek. Ježko, no. Mě to snad olíznul pes to pití, nebo co?
na mouti duši tady není sniper. Tak, a kde začít? Goddamn well, there's nothing out here. No teďka nechápu, proč mě to F-ko takhle selhalo, proč mě... No nic, no, tak už máme hovno ve větráku, tak se dáme tlumič a...
for target. Stay focused. Drop those. Shoot those Malcolm boys! Smoke them! Contact! Eyes on enemy fighters! Roger! Light them up! Keep your focus, man! Bravo 3 is down! No, vydám, zůstal už jenom ten špiček. No, ale na takovýhle akce asi ten samopal je lepší. Tady to trošku tak nějak víc kopé potvora. Děkuju. Byla doba, než to pochopil. Já to dneska nereaguje, pacholek. Máme plno. No a tady je vidět, že jedna nepovedená věc a je to všechno v tahu.
tady máme co? Hackni síťový. Síťový. Hackni počítač. Najdi chatu. Tak já vyzkouším ten Mářin obchůdek. Teď mě tady bude spát samý takový. Jo, ještě tohle mi sem strčí. No a teďka, co mě dala peníze, tak si vybere zpátky. Ne, nedá mi to. Na rychlost přebíjení, to nechci. By bylo dobrý, kdyby mi to prdla na poškození proti dronům, no. No a bude spát kde co, ale... A ještě jeden pokus a... A je tady poškození vůči dronům a automatické označování. Ne, počkat, ještě jsem to chtěl. Takhle, taktika. Ne. Tak. Tak. Tak a asi bych si to mohl dovolit přepsat, tak.
Jo, ještě zase mám tady ty ježatý kalhoty, takže ještě. Jak to máme? Tady. Tady máme panáčka. Kaťata. A to byly který? Tyhle. Tak. Barva, jo, barvy, OK. Nebo ty mám taky obarvený, ne? Nebo ne, jo. Tak. No a tohle můžeme šratovat. No, mohl jsem jí to prodat zpátky, ale já jí prodám zase něco jiného. No, tohle by mělo jít. A ještě někde. Někde mi tady se blokuje to ARXO. Já ho tam nechci. Ještě jsem ho někam přiřadil, ale kam? Kdo má ještě v pazourách to ARXO? Má VASko. Tady má ARXO ještě. Takže si běž vzít to nový. Tak. Chci psát. Tak. Teraz budu mít šakalí kaloty určitě. Jo. A já jsem nechal, co to je, já jsem tam nechal toho Pantera. Ach bože, Marcelo, ty jsi kokos. Tak ještě jednou do tábora, no. Jo, když byl báhlava, trpí celý tělo. No, no to je jedno, co stejně bych jel. Mám to všechno na těch 10 a na maximum vytáhnutý. Ale přeci jenom tohle je tohle. Tak a včulka už bych se toho měl zbavit, ne? Jo, to. No, jde. Tohle by jít nemělo. Tady to mám přiřazený, takže to je neprodejný. Super. Super. Hele, ty. I tenhle ten vocas má ty kaťata fousatý. Tak. No, jde. A jdeme kam, tady to je nejblíž, takže jdeme hacknout tenhle stroj. To bylo včeliček. Já jsem nechtěl umřít vůbec. Hele, hele, hele. Hm.
teďka tady do mě budou vandrovat. Doběhnu k tomu tak. Dělej, utíkej. To bylo vo Fous. No, ale konvoj zastavený a vybraný, to je důležitý. Ale tady tenhle panáček, který má zřejmě lékárničku, takže doplníš? No samozřejmě. Nedá, jako by se nic nestalo. Samozřejmě hned ještě do toho musí letět vrtulník. Pápa. Akorát se k tomu, že tady při tom rachotu nikdo neběhal z té továrny, protože většinou, když takhle pobíjíš, tak to běhá i tady z těch továren, z těch táborů. Nebo možná něco málo vyběhlo, ale ne všechno. Kde jsi ještě? Švejku. Kde je zašitý? Už je tam musí být někde. Ven. Ten bude asi v budově. Zbytek vyleze. Vidíte, vyleze, až mě odhalí. Nic
ta útočná puška dělá moc velký rambajs. I přesto, že to bylo s tlumičem, tak už ten o mě skoro věděl, že... Tady na tyhle tichý akce bude tady pan Terry, ten pán. Tady, takhle to vypadá, že je hlučnější. Víš, tak to, když se to posere. Teď jsem, že to vyzkouším touhle puškou, tak jdem do ní. Heads up! We're not alone! Ah!
tak nikomu se nechce ty hlavičky vystrčit, chodce. Nechce. No ale jediné, co mě teda překvapuje, to, že tady nejsou kolečkový drony, že tady většinou byly teda. Čiháš, já taky. No, tady ještě vyruším. Jen toto. A letní počítač, takže sichr je sichr. Čertník dá nespí. Někdy je to mise, že se to jenom hackne a je to splněný, a někdy je to mise, že to musím 2 minuty bránit. To není na to si tady nalískat nějaký ty bonbonky na cestě. Přeci jenom krytý záda jsou krytý záda. Tak jaký druh to mi se bude? Splněno nebo bránit? Samozřejmě vždycky, jak si nasázím krtky, tak je mise splněná. Je škoda, že to nejde sebrat zpátky, no, tohle z toho. No je to škoda, no, že to nemůžu znovu sebrat a dát si to zpátky do arzenálu. Můžete přelíst? Děkuju. Ještě do zobní munici. A když už jsem tady, tak si půjčíme to debedínko. Tak a chtělo by to nějaký hejbátko ještě. Jako na potvoru tady nebude žádná ta motohlídka, že ne? Tady
Je tady, tady vidím autíčko. Tady máme vozítko. No, už jsem se lekl, že to vozítko bude dál než se vůbec nekouří, takže to asi hodně daleko dojede. A tak zase je to furt lepší jak pěšky. Jo. Poškozený. Nikdo to nehlídá. Tak ty dámky budeš po mně střílet, pacholku. Tak, tomu se říká fofr likvidačka. A to ještě jsem netrefil civilistu. Tak to je co říct. Většinou to beru z jedné vody na čisto. No a další tady je co? Letní a najední velitel. Takže hej k ní. Tak. Máří. Akorát jsem plácal. A jo, vlastně jo, jsem likvidoval drony. Dva. Teda penízky se pomalu vracejí zpátky.
Jo, a přistanu hned tady. Ocáska s dronem, to je... Tohle to se povede jednou za 100 let, takováhle akce. No, tak tohle zrovna. Jo, a zrovna tenhle ten mi tady scházel teďka. Tak ještě, že to je ta letecká táže. Ten vrtulník městě nedá výsadky, takže to je dobrý. Ale tady mi leze nějaký poštěvák teďka. Že by to jeden přežil. To... Ne, ještě někdo leze. Někdo má pořád chuť. Neseš ty. Jsi všichni metku za Kempenem. Hey, hey, come on, show yourself! Like a set.
Sakra fix. Se zbláznili nebo co? To už byste mohli dát pokoj, ne? No, vidíte, že to jde. Sakra facholci. Jo, on žádný z nich nemá munici, jo? To si jako teďka děláte srandu. Nemá, no. Tak nic, no, tak sléz, no. Takže co? Tady je. Nejdi velitel. Tak, tady by bylo dobrý, kdyby byl někde pěkně po ruce. Jseš z metku. Tady je. Kdy bude střílitelný tady někde od tady má, že bych to měl rychle vyřešený.